Přehled o aktivech a pasivech podniku, sestavený k určitému okamžiku, uspořádaný vhodným způsobem, se nazývá rozvaha. Funkce rozvahy, jak už tady bylo vlastně řečeno, je uspořádat majetek podniku a zdroje jeho financování. Pojďme se nyní podrobněji podívat na aktiva a pasiva. Aktiva se v rozvaze člení podle toho, jaká je doba použitelnosti majetku na dlouhodobý majetek, což je majetek, který může podniku sloužit dobu delší než jeden rok a v rozvaze se nazývá jako stálá aktiva. A potom krátkodobý majetek, který účetní jednotka používá dobu kratší než jeden rok a v rozvaze se nazývá jako oběžná aktiva. Dlouhodobý majetek ještě dále můžeme členit na hmotný, nehmotný a finanční. Hmotný jsou to jednak pozemky, budovy, stavby, bez ohledu, jaká je jejich cena. A potom jsou to hmotné, movité věci, které mají dobu použitelnosti delší než jeden rok a ocenění vyšší, než je limit stanovený účetní jednotkou, a ten bývá poměrně často 40 000 korun. Mě tady k tomuhle napadá, u dlouhodobého hmotného majetku, kdybych si zakoupila počítač za částku 25 000 korun, tak splňuji podmínku z pravidla teda, že doba použitelnosti je delší než jeden rok, ale nesplňuji podmínku 40 000. V tom případě by to nebyl dlouhodobý hmotný majetek, protože musí být splněny obě dvě podmínky, a v takovém případě by účetní jednotka mohla tento majetek dát jednorázově do nákladu a nemusela by jej dávat do nákladu postupně. Dlouhodobý nehmotný majetek je opět majetek, který má dobu delší než jeden rok a výše ocenění zpravidla vyšší než 60 000 korun, a mezi takový typický dlouhodobý nehmotný majetek patří software. A poslední skupina v rámci dlouhodobého majetku je dlouhodobý finanční majetek. Jsou to jednak například cenné papíry, které podnik nakupuje jako dlouhodobou investici, ale mohou to být například také termínované vklady se splatností delší než jeden rok a podobně. Mezi oběžný majetek patří zásoby, tam si můžeme představit materiál, zboží, výrobky. Krátkodobý finanční majetek, což jsou zejména peněžní prostředky, ceniny, samozřejmě, ať jsou to stravenky, známky, kolky, no a nebo také cenné papíry, ale tentokrát cenné papíry, které účetní jednotka by měla v plánu držet jenom maximálně jeden rok, to znamená, se kterými běžně obchoduje. No a velice důležitou složkou oběžného majetku jsou také pohledávky. Pohledávka je nárok podnikatele na úhradu peněžní částky od dlužníka a klasickým příkladem vzniku pohledávky je vystavení faktury zákazníkovi. Mně úplně není jasné, proč jsou ty pohledávky zařazeny do majetku společnosti. To znamená, proč vlastně se na ně koukáme jako na majetek, nikoliv jako na nějaký dluh nebo nějaký zdroj financování. Rozumím tomu, že asi každému je daleko srozumitelnější, že pokud budu mít peníze na účtě, peníze v hotovosti, tak si to dokáže představit, že to je opravdu majetek firmy. Pohledávka je tedy nárok na peníze. I když zákazník mi ještě nezaplatil, já mám právní nárok. A pokud by náhodou nedošlo k platbě, k úhradě, tak mám možnost soudní cestou tyto peníze vymáhat. Takže opravdu jsou to moje peníze, které ještě nejsou na mém běžném účtě. Takže to je vysvětlení, proč pohledávka je opravdu majetek účetní jednotky. Mezi další pohledávky mohou patřit pohledávky za zaměstnanci, pohledávky vůči státu, pohledávky vůči pojišťovně a podobně. Takže pozor, nezaměňovat pojmy pohledávka a závazek. Pohledávka já mám nárok, závazek já dlužím. Nyní se zastavíme u druhé části rozvahy, a to jsou pasiva. Pasiva zobrazují majetek uspořádaný podle toho, z jakých zdrojů byl financován. Člení se na vlastní zdroje, takzvaný vlastní kapitál, a cizí zdroje, to jsou závazky, rovná se dluhy. Vlastní zdroje jsou tvořeny peněžitými a nepeněžitými vklady, a to jak při založení účetní jednotky, tak v průběhu její činnosti. A dále je důležité si uvědomit, že v
Vklady jsou často složkou základního kapitálu, která musí být zapsána v obchodním rejstříku. Vy tady používáte pojmy vlastní a základní kapitál. Znamená to to stejné, nebo je tam mezi nimi nějaký rozdíl? Je v tom rozdíl. Vlastní kapitál je širší pojem, který zahrnuje jak základní kapitál, tak další složky toho vlastního kapitálu. Základní kapitál je vždy zapsán v obchodním rejstříku. Takže pokud se budete chtít podívat, jaký je základní kapitál nějaké účetní jednotky, tak si můžete na internetu najít jeho výši. Další složkou vlastního kapitálu je výsledek hospodaření, to je zisk ať už běžného roku, tak minulých let. A pokud bych tady navázal na ten dotaz, tak si představte, založíme společnost s ručením omezeným a vložíme 200 000 korun do této společnosti. Budeme mít základní kapitál 200 000, který na úvod bude zároveň vlastním kapitálem. V průběhu činnosti účetní jednotka vykáže zisk 1 000 000 korun. V tom případě vlastní kapitál bude 1 200 000, ale základní kapitál je stále pouze 200 000. Tady je uvedeno, že součástí vlastního kapitálu může být i ztráta, to znamená, že vlastní kapitál se může dostat do mínusu. Ano, máte pravdu, protože zisk zvyšuje vlastní kapitál a ztráta naopak snižuje vlastní kapitál. Takže pokud by účetní jednotka dlouhodobě byla ve ztrátě, tak se může dostat do záporného vlastního kapitálu. Co by to ale znamenalo? Že má majetek nižší než dluhy. Jinými slovy, účetní jednotka by byla předlužená a pravděpodobně asi nebude působit nějak důvěryhodně a je i docela pravděpodobně, že za to účetní jednotka bude spíše směřovat k likvidaci, k ukončení činnosti. V případě nedostatku vlastních zdrojů si účetní jednotka zajišťuje zdroje od jiných subjektů, které musí vrátit a vznikají jim tak závazek, to znamená dluhy. A samozřejmě ty dluhy mohou být vůči bance, což jsou klasické úvěry. Dluhy můžu mít také vůči dodavatelům, zaměstnancům, státu a podobně. Na závěr tomuto povídání máme uvedeno uspořádání rozvahy. V levé části jsou aktiva a je tam dlouhodobý majetek a oběžná aktiva. V pravé části jsou pasiva a to je vlastní kapitál a cizí zdroje. A samozřejmě musí neustále platit, že součet aktiv rovná se součtu pasiv. A když jsme se bavili o tom podnikateli, který vykáže na konci roku zisk, tak ten zisk budu v té rozvaze vykazovat na kterou stranu, na aktivní nebo pasivní? Zisk je určitě zdroj financování, to znamená musíme vykazovat v pasivech a zisk jsou moje peníze, můj zdroj, takže musíme vykazovat ve vlastním kapitálu.